Ahoj kreativečky, já jsem Mikon a dneska vás vítám u dalšího videa z Robloxu. Dneska budeme hrát opět Piggy, až na to, že s tím rozdílem, že dneska budeme hrát speciální mod, ve kterém je noční můra Georgieho. A ano, v tom levelu i za toho samotného Georgieho hrajete. Takže doufám, že to bude zábava a taky trošku strašidelný, takže jsem si radši na pomoc přizval Ataka. A ještě než začneme, poslední díl Piggyho neměl tak velký úspěch, takže by mě zajímalo, jestli vás tato série stále baví. Takže prosím, běž hned teďka dolů, zmáčkni like, pokud tě ještě baví Piggy, pokud to chceš, aby jsme to dohráli až do konce. Zkus se tady prosím dát třeba aspoň takových 5000 lajků. Stay con family, věřím, že to zvládnete. Taky by určitě pomohlo, když bys videjko sdílel kamarádům, aby se o něm dozvědělo co nejvíce lidí. A taky určitě neváhej a hnedka teďka se přihlaš odběru, pokud ještě nemáš, protože asi 50% lidí z vás nemá odběr. Jako vždycky ten nejlepší ikonácký tyrky jsou merch, jako jsou tyhle náramky, tyhle fajnový trička a vaše milovaný. Napište to se mnou do komentáře, lidi, napište to tam. Vakuše! Máte jako vždycky dole v popisku nebo v kartičce. No a já už se nebudu protovat a jdeme se pozdravit s Atakem. Takže my už jste tady s Atakem, ahoj Ataku. Ahoj! A hezky jsme zvolili tady tu Desert Memory, nebo nějakou prostě, Desert je jako rozbitý, nebo nějak jako roztříštěná vzpomínka. Takže jdeme to hrát, je to speciální mapa, kde hrajete za Georgieho lidi, takže myslím si, že to bude mega ústý. Co to bylo za noční muru? Co to... Penny z hůru. OK, takže vidíte, hrajeme za Georgieho a hledáme někoho, kdo se jmenuje Penny, tak to vůbec já nevím, kdo je, jako v příběhu, jestli je to ta mamka. Čumte lidi, normálně hrajeme za Georgieho, ale koukej, tak to není normální barák. Bacha na to, to jak z pekla, kámo. Právě, já jsem to ještě nehrál, ještě jsem to nehrál, jenom jsem to viděl. Jenom jsem prostě viděl, že hrajete za Georgieho, že to je ten upravený základní barák. A když tady spadne, myslíš, že umřem? To nevím. O, neumřem, dobrý, dobrý. Jo, je to v pohodě. Mě hlavně zajímá, kde se spawnuje prase, protože v základní téhle mapě se spawnuje tady. Ale tady má díru, že jo, takže já nevím, jestli počká. Jo, je tady, je tady. Normálně Georgie, tak to je mega hustý. Vůbec nevím, jak v téhle mapě prostě máme dělat, takže tohle video bude o tom, že to prostě zjistíme a zkusíme utíct. Takže mě zajímá, jestli to zvládneme. Takže to je nějaká klec, to je úplně. Já doufám, že to zvládneme, ale taku. A už zabij, kámo. Koho mám střílet, koho mám střílet? Ty máš zbraň? Jo. Potřebuju zelený, takže tady je to úplně jakoby, ten základ toho baráku je úplně stejný, ale jinak je to prostě půlka úplně jakoby jiná, takže to je. No a je to možná trošičku přednetvořený. Ty jsi nahoře? Ne, tady jsi. Jsem šel dolů. Jo. Hele, já tam jdu dát plenky, protože já jsem našel. A jo, ale tady je to úplně jiný to podzemko. What? Tady to vypadá úplně jinak, nice. Lidi. Pravdě, já tady zatím jenom chodím a nic nezískávám, jo. Já vůbec nevím, kde se spawnou ty věci, ono je to úplně jiný než ta první mapa. Sice to tak vypadá, ale dropy jsou úplně jinde. Kamo. Čekal, že oni vydají jakoby finální kapitolu, ale oni místo toho prostě vydali tenhle event. Hele, je tady týpek s modrým klíčem a máme zelený. Beru ho. Rád, že to vydali. To je cool. Fakt je to mega. A co bude příště od Piggyho? Co vymyslí, kámo? Já se těším. Taky mě to zajímá, jako co to. A ten příběh celkově jako úplně hustě udělali, jakože to má fakt i nějaké jako přes ty cutscény prostě udělaný příběh, to je jako cool. Hele, mám červený, tady pojď. A jdu. Tady dolů, to je jedno, nebo přes tu díru, jak chceš ty. A tady. Tady se to dá rozbít, okay, co si všiml. Nice. Zkus? Aspoň něco, jdeme co tam. To dělá? Wow. Bacha, tu je ten robot, toho potřebujeme nahoru. A jo, tak já mám ale červený klíč ještě. Tak. OK, tak já vezmu robota. Tak vezmi robota, já si nechám ten klíč. To je taky úplně jiný. To je prostě fakt ten basic barák, jenom rozbitý stěny a takhle. Oj! Oj, bacha. Tady je ten červený, kámo, otevřel jsem to. Yes. A tady je trezor na žlutý klíč, takže ještě potřebuje žlutý a v něm by možná mohlo být něco. O, yes, mám žlutý, easy. Tak to jsem nešel moc daleko pro loot, jakože. Tam už toho robota, kámo. Jo, tady je kód, klasicky. Vzal jsi to? Ne, jo, to je nějaký typek jiný jsem, no, sorry, já jsem si myslel, že to seš ty celou dobu. Typkem už máme kód, on už ho odemčel a už nám chybí jenom bílej klíč a kladivo na ty hlavní dveře. Kde jsi nechal no, to kladivo? My jsme vyhodili, že jo. Tak to je někde tady, ne? V tom případě. Yes. Mám ho, v pohodě. A ještě teda potřebujeme. A ještě potřebujeme dinosaura. Ne, já už jsem tam jednu dal. OK. Takže dinosaurus, dobře, kámo. Aha. Když bys byl dinosaurus, kam bys se schoval? Křoví. Do křoví? Do tak... malého křoví, kde mě jde vidět. Nefér, do krabice? Že jak v Toy Story? Jo. Já jsem frajer. Počkej, ty ho máš? Já jsem frajer! Tak pojď, jdem nahoru. Jdeme ho tam dát, pojď. Podle mě nám to dá já ten... Já jsem tam obě dvě. Nám to dá ten klíč, že? Uka? A vyjede klíč uprostřed stříbrnej, že jo? To je bez moje, tak. To je moje. Bez tak. To... Ne. Kód? Ne, on ho vzal, on už ho dostal, tady ten týpek ho vzal. Počítaš, že to je všechno? Alex. Wow! My jsme to dali? Yes, hnedka na první hru, OK. A počkej, ale jiná cena než v normálním baráku. Je něco špatně? A jo, takže jo, Penny je mamka. Penny je Georgieho ne, mamka. Big sis. No, velká big sis? Sestra. Aha. Velká sestra.
Necítím se moc dobře. Oh. Wow. What? Jo, takhle se to stalo. Jo, aha. Počkej. A, ne, on se zbudil. A to je ten obchoďák. Tak to je hustý, kámo. Protože jakoby ty, když hraješ obchoďák, to si teďka můžeme třeba zahrát po téhle hře, tak ty ho v něm najdeš, toho Georgieho. Jakože se tam schovává v tom obchoďáku. Že tohle je o mě jakoby noční můru v tom obchoďáku, tahle mapa vlastně. Ježiš, no jo. Tak to dává to smysl. Dobrý, to je dobrý. Jako dobře propojený, hodně dobře propojený. Jako ale... to je jenom taková random prostě noční můra, ale v pohodě. Hej, ale já bych rád byl prase. Já jsem fakt prase nebyl třeba 20 herb v kuse. Tuhle mapu já už jsem dávno zvládl, ale na video jsme ještě neměli, tak ji zkusíme. Zároveň tam je příběh s tím Georgiem, že ho tam najdeme, takže si to zkusíme dohrát. A trošku si to propojíme, že jo? Přesně tak, trošku si propojíme tím ten příběh, zase si to osvěžíme, víš, jak se to říká. A někde, kde jsem zvyklý, že by se ty věci spawnovaly, tak se nespawnou. A, máš červený, tak to je bomba. Tak mám ten červený, tady je hnedka zelený, tak ho vezmu. Tak ho vem tak. A tím otevřeš tady tu místnost. Tak, a máme tady něco. Co? Tady musíme dát penízky, z toho pak dostaneme stříbrný klíč, ale bohužel teda zatím žádný nemáme. Penízky, to je cool, ok, jdeme dál. Oj, jasný. Ty jsi nám zapípal trošku. To nevadí, já tady zapípám znova koně tady jeho pytel. Jo, ty seš výtržník ataku teda. A tady kradu v tomhle obchodě. No, ty brděl. Jestli se klíč počítá, tak jo, no. No to je pravda, no. Pod stolem. Kradem všichni tady. Počkej, co? Kamo, co to je za skin, on má policistu? No máš, tak to tu už je dávno, ne? Fakt, kámo, policistu to jsem... skoro na začátku, si kámo, policistu jsem v životě ale neviděl, to ústý, že by to někdo ústý, používal. Fakt, to je jako mega. Ono už je těch skinů tady, kámo, tak moc, že já už ani nestíhám prostě vůbec. Já se si nakoupím za chvilku další. Já mám dva, já mám jenom tu memory a ďábla. Ten policajt, pozor, policajt jde na mě, bacha, fízlové, bacha. Jo, ale to je ten security jak v obchoďáku, víš co? Yes, on jde po nás, to úplně sedí, to úplně sedí. Počkej, kde je? Já mám... mě chce rozdrtit. Kde je? Já mám, jak se říká, nabito, tady. Takže... Já jsem zemřel, ježi, já jsem ojojoj. Já jsem pepako. Dal jsem mu, ty jsi umřel? Já jsem zemřel o lasery. Počkej, to tady nebylo? No ty lasery ne právě, já jsem zemřel, protože já jsem to neviděl. Kámo, ale to je něco novýho, tohle... Pojď, wow, taky si zemřel. Dali jsme teda teďka tady tu mapu s tím outpostem, co jsem taky ve videjku neměl, takže aspoň to máme jako takový ozvláštnění. Na začátek jsme prostě zkusili ten sen, já jsem nečekal, nebo tu noční můru, já jsem nečekal, že tu noční můru porazíme hnedka na první pokus, ale evidentně už jsme asi dobří v téhle hře, že dáváme na první pokusy hnedka všechno. V pádě máme tady modifikaci s traitorem, takže někdo z nás je zlobivý traitor. A asi to ty, ikone, když se tak můžu zeptat, jako. No jako já to nejsem, já to dostaneš nejsem. Ten nůž a zabiješ mě prostě, když se k tobě přiblížím? Ne, přísahám na svoji čest, Ráďo. Ok, mám oranžový klíčka. A tak už říkám klíčka, ti, že já jsem hodnej, já jsem, jak se to říká, já jsem nevinný občan, přesně tak. Ale prasátko už je. Přímo od dveří, kde chci jít, jak to ví? Jak to sakra ví? Jo, tam právě jsou ti vojáci, to je úplně mega cool. Že tady všude jsou zaspomínáni vlastně vojáci. Vlastně to byli vojáci, aha, tak nic. A tak oni, já ne, oni myslím, že nic nedělají. Oni, ty k nimi můžeš přijít a oni tě nezabijou. Oni jsou úplně... Wow, on má to toxický, ten je hustej tež. Wow, ten mě ale chytl, kámo, já se v pasti. Ne, dobrý. Pomoc. Aha, ty ho zdrhej, kámo. Utíkej. To je bot? Jo, tady jakoby no když je traitor, tak je vždycky jakoby bot plus hráč, co má ten nůž, že jo. Kdyby mohlo sloužit za ty, počkej, my za ty klíče v trezoru, jo, teďka, pojď, tady máš za ty klíče, si chceš, kámo. Já jsem zemřel, iky. Aha, takže jsi nebyl traitor, jo? Nebyl. V tom případě ti teda upřímně teďka říkám, že já taky nejsem traitor a... Pomůžeš mě teda se Spectatem nějak jo, toho traitora najít? Pomůžu. Okay, super, jako já nevím, jestli se Spectatem ti to přímo řeknu, ale když budu neříkej třeba mi to, neříkej mi to, tebou, klidně, tak, ale jo, jasně, okej. Okay. Abych, prostě ale tahle typka se mi nelíbí, kámo. Ta šla nějak moc úplně za mnou. Teďka šla za mnou úplně jedna borka. Je tam to nahoře, jo? No, ta černá. Já ji čeknu. Dej jí legit check, přesně tak. Ojoj. Jo, jsem viděl. Je to ona, kámo, jsi viděl, je to ona ta Jurassic World. Okej, okay, dobře, je, takže... To je ona! Ona za mnou! Ne, ona jde s nožem ještě, ona se toho nebojí, kámo. Ona je dobrá. Ona se toho nebojí, ona jde prostě s nožem úplně all in, kámo, na mě. Ne! Ona mě stihla! Prosím, ať jsem Piggy, kámo. Já jsem nebyl Piggy fakt třeba 25 her, fakt v kuse. Já už se těším sakra. Jo, těší se na to, jak hezky budu, to prase. No co bys to byl já, kámo, koukej. Nebudeš. Oh my god. Jo!
Let's go! Tak dostal! A hej, já mám ještě ideálně, že jo, tahle minihra se jmenuje, nebo tady tahle prostě level se jmenuje prostě rozbitá vzpomínka a já mám skin prasátka, který se jmenuje vzpomínka. Takže to jsem úplně vychytal, to je mega cool. To je hustý. Tři, dva, jedna a jdeme na to. Tak, tak se ukažte Georgie Pigové. Ahoj Georgie Pig. A už mám jednoho. Hezky, pěkně. Pojď. O, já jsem spadl dolů. Ono, ta podlaha je tak jakoby blbě vymodelovaná, že tam můžeš padnout někde, kde to doopravdy není. Můžeš? I tak jsem ho zabil. Kdo tě zabil? Já jsem zabil někoho. Přece nemůžete zabít, mě můžete jenom omráčit, že jo? No, to je pravda. Takže, myslím si, že tuhle hru máš asi jasno a takhle jak dopadneš. Pravda, to je udělám ty. To zbyl ty? Moje zlaté. To zbyl ty? Dobrý den. A hnedka vedle hlavních dveří, no tak to je potupa tady toto. A jo, ještě si choďte okolo. A on... Kamo? Dobrý den. On ještě přede mnou otevře dveře. To bylo hodně zákeřný, jako přiznám se. To jsem teda od kamaráda, jako seš ty teda fakt nečekal. To jsem ti dal šút. No to jsi mi teda dal dobrý šút, kámo. Ahoj. Ty zdrneš. Čau. A jo, já mám pasti, proč je nepoužívám, ty brďo. A já jsem si koupil nějaký ty Black Hole pasti. Black Hole? Ajajaj. Záhaně. Black Hole. Jeden. A hele, on se chytil, on se chytil. Dělej. Ne. Já jsem trdlo. Hele, dal jsem mu tam druhou. Yes! Kámo, úplně jsem to vybrejnil! Já jsem mu hodil past přímo jakoby před východ a takhle jsem zabil dva lidi teďka. To jsem nechal nakonec jako chuťovku, víš jak. Jo, děkuju. Ty jsi jako ten nejvíc juicy ze všech, víš jak. Jsem. Takový úplně jakože mua. To je pravda. Dobroučkej, chutňoučkej. Jo, děkuju. Ještě mám jednu past, takže to se dá určitě. To už si nezasloužím. Jseš buď dole, nebo jseš nahoře, kámo. To tady je... nemám! Ajajaj! Já jsem se tě lekl úplně, ježiši! A jo, byl z poslední! Mám tě, kámo! Ježiši, se tě lekl, kámo. A myslím si, že s tohle bombou bych tohle videjko už klidně ukončil. Rádio na škále od 1 do 10, jak moc se slekl? Hele, jako nebudu ti trošku zvedat ego, řeknu 5, ok? Takže lidi, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, tak jako vždycky dejte like, jestli jste ještě nedali 5000 lajků, jak jsem říkal na začátku. Každopádně ataku v kanál, jako vždycky dole v popisku. Děkuju moc ataku, že jste tady byl dneska. Yes! A zatím se mějte, ej hoj, ikonka nevej.